Přeji krásné dopoledne, zdraví vás Suené u dopoledního vysílání. Mám pro vás další zajímavé informace a protože jste si přáli něco vědět o chronologii a časovém určení stáří staveb v starém Egyptě, zvolil jsem na dnešní téma, jako nové téma, nová chronologie, nová chronologie Egypta. Pojďme na to. Jestli pak mě dneska bude myška poslouchat. Pak si tak. Myška poslouchá, a ještě prezentace, by poslouchala. Takže dneska, dneska teda o Egyptě, oficiální verze. Dneska se dovolím teda být trošku ohranej v tom smyslu, že se budu dívat na Sfingu a Velkou pyramidu, kterou všichni důvěrně znáte, aspoň doufám. A Budeme si povídat o tom, jak to vidí egyptologové a jak to vidí lidé, kteří, řekněme, mají poněkud jiný úhel pohledu, s kterým má vás chci seznámit. Takže oficiální verze. Oficiální verze říká, že Sfinga je stará 3000 let, nebo byla postavena před třemi tisíci lety před naším letopočtem, za doby čtvrté dynastie a jsou spory, kdo je autorem, buď by to mohlo být Chufu nebo Chufev, a nebo jeho syn Rachef. Spíše, co si tak pamatuju, tak v učebnicích se myslím, že říká, že je Rachefova pyramida a Rachefova sfinga. A že ta tvář je podobná podle některých teorií Rachefovi. Byť jsem viděl srovnávací fotografie Sochy Rachefa a tváře sfinge a ukázalo se, že to je úplně někde jinde. Ale o tom potom. Velká pyramida samozřejmě taky je otázka, kdo ji postavil a jak je stará. Oficiální verze říká, že byla postavena kolem roku 3500 před naším letopočtem a že je že to za čtvrté dynastie, ano, a proto ji taky říkají někteří egyptologové Chufova nebo Cheopsova pyramida. No a samozřejmě, protože v Egyptologové jsou toho názoru, že všechny pyramidy jsou hrobky, tak z toho pramení i to označení, že velká pyramida nebo pyramidy obecně jsou hrobky. Byť je zajímavé, že neexistuje pyramida, ve které by byla nalezena mumie, mumie panovníka, kterému mu je ta pyramida přisuzována. Což je takový paradox, že od něčem tvrdíte, že je to hrobka a že tam někdo byl pohřbený, ale v podstatě nikdy se nenašel případ, kdyby to tělo tam opravdu bylo, ať už panovníka nebo nějakého pobočníka a prostě cokoliv byste zkombinovali, tak není. těmi lidmi, kteří mají, řekněme, jiný neortodoxní pohled na svět, tak to jsou tito čtyři pánové. Představám, představím vám je odleva. A tím prvním je Graham Hancock, tím druhým je John Anthony West, Robert Boval a Robert Schoch. A dovolte mi je vám přiblížit, protože každý přišel s trošičku odlišným přístupem, jak vlastně datovat stáří ty gýský plošiny, konkrétně těch pyramid a vlastně samotný swing z celého toho prostoru a vůbec jako stáří těch památek a těch technologií, dejme tomu, jak bychom řekli, které se nachází v Egyptě. Prvním člověkem je John Anthony West, který nás bohužel už v roce 2017 opustil, přešel na druhý břeh, přešel do Duatu, abych použil terminologii ze starého Egypta. A John Anthony West byl vlastně jakoby ten z nich nejstarší a jeden z prvních, který vlastně upozorňoval na to už na počátku 90. let, že s tou datací těch památek egyptských to je nějak jinak. Ale protože to byl spíše jako egyptolog nadšenec, tak k tomu nemělo úplně všechny ty argumenty, které by, řekněme, z vědeckého hlediska ho podpořili. Takže mu přišel na pomoc někdo další. A to jsou ti pánové, které jsem zmiňoval a o kterých si už něco povíme. Takže John Antonovis Nivest je ten první, který nebo jeden z prvních, který vlastně přišel s tím, že ty e, pyramidy a ta sfinga a že to všechno v tom prostoru je, řekněme, z nějakých důvodů, který zmíním následně, e, mnohem starší. E, tím dalším rebelem v řadě, který vlastně řekl: Hele, ono to asi bude nějak jinak, je Robert Bowal. Robert Boval je svojí profesí stavební inženýr. On o sobě říká, no já jsem pomáhal stavět přehrady, pomáhal jsem vlastně vymýšlet tu architekturu, vím, jak se věci dají dneska stavit, nebo z dnešního pohledu. A zajímalo mě, protože on je částečně, jako má kořeny, egyptský kořeny, skutečně egyptský kořeny, A takže k tomu místu má nějakým způsobem i geneticky blízko. Takže ho zajímala architektura předků, protože prostě člověk, který se pohybuje v oboru, tak se zajímá. A že jednou takhle říkal, no šel jsem se podívat do Káhirského muzea a díval jsem se na letecký snímek těch tří pyramid, které jsou v Gíze. A říkám si, proč je ta jedna pyramida, tady jsou ty dvě velký, proč je ta jedna pyramida ohnutá? Tady vlastně koukám, že vlastně ten obrázek je v zrcadlově. Uh, to, co máte tady, je jenom to schematický, tak si to, si to musíte obrátit, protože ta nejmenší pyramida je vlastně tady z, na tom obrázku vlevo. Tak on říká, proč je ta pyramida uhnutá, jo? že vlastně tato, tyhle ty dvě tvoří jakousi pomyslnou línii a tahle tady takhle na stranu. A furt mu to vrtalo hlavou a nějakou shodou okolností se ocitl v poušti a nocoval v poušti a díval se na krásný, no, nevím, na mléčnou dráhu a na hvězdy. A uviděl souhvězdí Orionova pásu. A najednou si všiml, že tam je stejný pattern. Stejný pattern, který vidíte tady. To znamená, máte tady ty dvě hvězdy, a ta třetí hvězda je o něco menší a je trošku uhnutá. A nějak mu to začalo jako docházet a říká, hele, tady je nějaká, možná nějaká souvislost. Ono to není jenom o těch hvězdách, ono, staří egyptěné se vztahovali k Sýriovi a souvězdí Orionu. Jsou na to nějaký zkazky. A on říká, tak třeba je tam opravdu až takováhle souvislost, že ty pyramidy jsou odrazem toho, co vidíme na obloze, nebo co staří egyptěné viděli na obloze. A začalo to tu teorii rozvíjet a vlastně se tomu říká teorie Orionová pásu v češtině. A v angličtině je to, myslím, že Orion Belt Theory. A postupem času vlastně přišli na to, že to není jenom o těch třech pyramidách, ale že to je o celý té díský plošině a vlastně je o některých chrámech, které jsou mimo tohle, ten perimetr, vlastně ten okrsek pyramidový. A že vlastně celý to souhvězdí Orionu, Včetně těch okolních hvězdiček, které jsou tady třeba menší, nebo dokonce myslím, že i ty listy, co tvoří nohy a ruce, toho jsou hvězdí Orion, tak vlastně vytvářejí, jsou vlastně zobrazený na zemi, vlastně v prostoru Egypta, jednotlivými chrámy, které dneska ať už jsou nebo jsou z nich jenom trosky. Jo. A samozřejmě otázka zní, kdy byl ten moment, kdy vlastně ty hvězdy, jakoby, když byste to promítli skutečně na povrch země, tak kdy došlo k té schodě, protože dneska, kdybyste to porovnávali, tak to nesedí. Jo, tak by to byl stejný problém, jako vidíte tady, že e, ta hvězda, ta lesta, vlastně ta menší, jako vlastně není v zákrytu s tou nejmenší pyramidou. Jo? Ale existovala doba, kdy k tomu došlo, protože ty hvězdy se na té obloze jakoby otáčejí. Jo, vlastně z pohledu pozorovatele ze země, oni se otáčí vlastně na té klembě uh, dokola. No, takže hledali pomocí počítačové simulace, kdy k tomuhle z toho momentu došlo. A ve spolupráci s Grahamem Hancockem, což jsou velice blízcí přátelé, Robert Boval a Graham Hancock, tak vlastně přišli na to, že ten moment nastal v jediném okamžiku, a to je zhruba okolo roku 10 500 před naším letopočtem. Někde se uvádí 11 000 500 let, což nehraje zase až, až, až tak úplně roli, ale prostě v tomhle momentu, plus minus 500 let, že došlo k tomuhle zákrytu. A Graham Hancock nejenom, že jako pomohl vlastně potvrdit Robertu Bouvalovi jeho hypotézu, protože společně na tom pracovali, ale taky přišel s tím, že ta, ten, řekněme, rádius těch věcí, které do sebe zapadají, je mnohem širší. A sice konkrétně šlo o Sfingu, tady si můžete všimnout, tady je model vlastně tí velké pyramidy, prostřední pyramidy a tí nejmenší pyramidy. Tadyhle máte souhvězdí Orionu, tak, jak by bylo vidět v tom roce 10 500 před našem letopočtem, A Současně tady vidíte, že tohle je Nil, řečiště Nilu, původní, a tady je mléčná dráha. A ta mléčná dráha v podstatě je reprezentována na zemi e, řekou Nil. A hvězdy jsou hvězdí Orionu, to jsme si vysvětlili. Ale je tady další prvek, a tím je sfinga. Jo, sfinga, která sedí tadyhle vepředu, je takhle že chlapi říkali, hele, proč je tady ta linie, tady ta takzvaná vzestupná chodba od toho chrámu a je uhnutá doprava. Jo, když se budete dívat od téhle prostřední pyramidy, tak skutečně ta cesta je uhnutá lehce doprava. Není to náhoda a souvisí to přesně s tím, že tímhle směrem směřuje horizont, kde v období, myslím, že jarního slunovratu, Uh, teď, ne, teď se omlouvám, jestli si pletu slunovrat a rovnodennost. Tak, uh, Ale to je rozdíl maximálně půl roku, takže mm, pořád by to vyšlo. Uh, dochází k tomu, že máte zákryt uh, Slunce a souhvězdí, který vlastně jakoby dominuje tomu období, určitýmu období. Stejně jako my dneska máme uh, souhvězdí, my jsme vlastně v, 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 přecházíme ze souhvězdí. Uh, ryb do souvězdí vodnáře, což je vlastně tím, jak je kde je umístěná severka, tak stejně tak oni měli tadyhle souhvězdí lva a vtip je v tom, že lev se díval v tenhle ten kritický den sám na sebe. Jo, to je na tomhle obrázku. Prostě přesně v tom momentu, kdy došlo vlastně k tomu, že východ slunce je tam souhvězdí lva a lev se dívá sám na sebe. Jo, a stejně to zapadá do stejného e, časového úseku, jako když chlapi přišli s tím, nebo Robert Bova přišel s tím, že pyramidy jsou v zákrytu se souvězdím Orionem, e, konkrétně s Orionovým pásem. Takže jsme okolo roku 10 500 až 11 000, nebo 11 500, tam se to opravdu rozchází, nebo nějaký typy těstovky A máte tady vlastně určení nějakého Časového úseku, kterýmu staří egyptěné říkali zepy. Nebo zebtepy, v obraci možná slabeky. Další člověk, který vlastně vnesl trošku řád a z mého pohledu řád, ale z e pohledu egyptologů chaos, do celého případu je Robert Schoch. To je tenhle ten změnící se pán vpravo který se stal blízkým přítelem Johna Anthony Vesta, který vlastně ho představil, řekněme, týdlestí komunitě, těch čtyř, jak oni o sobě o svého času říkali, čtyř, čtyři jezdci. A celá ten příběh, jak tyhle dva pánové se seznámili, byl takový, že John Anthony Vest hledal někoho, kdo je, řekněme, neortodoxní, kdo má zkušenosti v oblasti geologie, je profesorem geologie, a který by dokázal otevřeně mluvit o tématu, který ho zajímá, to znamená stáří pyramid, stáří sfingy a tak dále. A někdo no, doporučil Johnu Anthony Westovi právě Roberta Šocha. A váže se k tomu taková hezká historka, jak se John Anthony West uchýlil určité lsti, dobře míněné lsti kdy se seznámil tady s se Robertem Šochem způsobem, kdy mu na stůl položil fotografii, na které byla kus stěny a, a bylo přesto přeležený papírky, takže nebylo vidět, že tam je hlava sfingy a tlapy. No, a John říká tomu Robertovi: Co si o tom myslíte? Jak je to staré? No, a on říká: No, podle geologického zvrástění, které bylo zjevně provedeno vodou, si myslím, že to je tak 7000 let staré, před naším letopočtem. A čiž John Anthony West odlepil ty papírky a bylo vidět, že je to sfinga. A Robert všech prohlásil: Aha, tak to je hodně velký problém. <laughs> no, a tímto, tímhle způsobem se pánové seznámili a vlastně vznikla a velmi rozsáhlá diskuze a studie, kdy Robert Choch se byl osobně podívat na to místo a vlastně provedlo zpracování, velmi podrobné zpracování geologického stáří a těle z toho, tohle z toho zrásnění, který tady vidíte po stranách a vlastně i na Svinze. A vyhodnotil to tak, že skutečně v dávné minulosti musela být Sfinga neustále vystavována vodní erozy. Vodní eroze v poušti? Kdy naposledy v Egyptě pršelo tak vydatně, že by byly nějaké třeba rozsáhlé záplavy, jako je tady naznačeno na této ilustraci. No a to se vztahuje samozřejmě do doby kolem 10 000 až 11 000 let před naším letopočtem. To znamená, jsme ve stejném časovém úseku, o kterém mluví ti dva předchozí pánové, to znamená Robert Bowal a Graham Hancock. Uh, tihle z dva, myslím tím John Anthony West a Robert Schoch, to dotáhli tak, že řekli, fajn, zpracujeme na to studii, uh, uděláme na to takzvaně jako vědečk, vědečkou studii, kterou dáme posoudit ostatním kolegům, geologům a uvidíme, co se stane. Uh, skončilo to na tom, že myslím, že v roce 1993, plus nevím tenhleto počet úplně přesně, ale někde kolem toho roku, uh, zasedala komice, komise egyptologů, na jedné straně včetně Marka Lernera, který je blízký přítelem Zahy Havase. A na druhé straně byl, byly, byly ti lestí dva pánové, to znamená Robert Schoch a John Anthony West. A, a vlastně Robert Schoch se snažil jakožto geolog, ne egyptolog, ale jako geolog, profesor geologie, obhájit svou tezi o tom, že pyramidy, respektive Sfinga, konkrétně Sfinga, je mnohem starší oproti oficiální dataci, která je uváděna 3000 až 3500 let před naším letopočtem. A myslím, že Myslím, že to bylo velmi zábavné, protože tehdy prohlásil, myslím, že Mark Lerner něco v tom smyslu. V roce 7000 před naším letopočtem zde neexistovala žádná civilizace, která by byla schopná postavit něco tak velkolepého. A není zde žádný egyptolog, který by, pane šochu s vámi souhlasil s tou vaší tezí. A tím to v podstatě zahráli do autu. Za chvilku vám ukážu, že by se pan Mark Lerner měl asi panu Šochovi omluvit, ale k tomu dojdeme za chviličku. Co si o tom myslí Sfinga? To byl ten slide, který mi tam probliknul na chviličku. A co si o tom myslí Sfinga? musím říct, že Sfingu jsem viděl na vlastní oči a musím můj osobní, je to opravdu čistě můj osobní pocit, je, že to, co vidíme dneska, není to, čím to bylo v dávné minulosti. Konec konců je to tady naznačeno i na tyhle stavě, tí ilustraci, která je opět zase bohužel zrcadlo, ne, nepodařilo se mi ji obrátit, aby vám to líp sedělo. Tady je schematicky naznačená svinka s malou hlavou a obrovským tělem. A tady je, jak by to vypadalo, kdyby to byl skutečně lev. Potvrzuju, že když se na tu sfinku díváte tady z protější strany, vlastně z téhle strany, kde byla fotografovaná, se vlastně ještě na vyvýšeném stupni, asi tak o 3 metry veš, 3-4 metry veš, a vlastně se vidíte tu hlavu, tak je opravdu malinká, jo, oproti tomu mohutnému tělu, který navíc bylo několikrát evidentně rekonstruovaný. Všimněte si, že tohle je v podstatě modul, monolit, je to nějaký kámen, obrovský kámen, který byl opracovaný do tvaru těla, ať už lva nebo sfingy, nebo co byste si představovali. A tyhle tlapy byly protažený a dostavovaný a jsou vlastně obkládaný z takových cihliček. To tež tady ten přístavek, kde je nějaká šachta, která vede kam si do podzemí. To tež tady ta tlapa je upravovaná a tadyhle je vidět, že ocas toho lva prostě není kompletní protože vedl někam až tadyhle nahoru, tady na té ilustraci je to takhle naznačený, jak to asi vypadalo, to bohužel nevíme jistě. A je vidět, že tam jsou obrovské disproporce, takže já se spíš kloním k té teorii, kterou zastávají pánové, které jsem jmenoval, že Sfinga byla historicky nějakým způsobem upravovaná a po generace jako vylepšovaná, rekonstruovaná, až posléze přišel nějaký padovník s geniálním nápadem, a stesalí e, její hlavu, která byla už zimně hodně poškozená, do tvaru týdlestý sfingy, to znamená tváře, e, lidské tváře a e, lvího těla. No a samozřejmě, jak jsem říkal, e, tihle dva pánové jsou zásadně proti. Mark Lerner, to je ten vlevo, a Zahy Havas, který, o kterém se někdy říká, že to je to otec všech problémů, co se týče archeologie a egyptologie vůbec který nedovolí jakékoliv alternativní pohledy na věc. O Marku Lernerovi jsem mluvil o dva dny zpátky, když jsem vám představoval vlastně moderní technologie v rámci Egypta a ukazoval jsem vám, co se stane, když vezmete měděné nástroje, které jsou egyptologu, kteří jsou egyptologi přisuzovány egyptianům, egyptianům. Tak tady vidíte v rukou přímo samotného Marka Lernera, který to osobně zkoušel, co se stane, když vezmete měděné dláto a třikrát do něj uhodíte kladivem? Podotýkám, že kladivem, které je zkonstruováno z kamene, když tak se podívejte na tu prezentaci zpátky. To znamená, je to nesmysl. Další nesmysl, který jsem zmiňoval od tohohle z toho pána, je to, že v 7000 let před naším letopočtem neexistovala žádná civilizace, která by byla schopná postavit ně něco tak monumentálního, jako jsou pyramidy nebo sfinga. Je to pár let zpátky, kdy uh, jistý německý archeolog uh, jménem Klaus Klaus Schmidt myslím, že, uh, našel uh, naleziště, které se jmenuje Gobekli Tepe a nachází se v Turecku. Nachází se zde obrovské megalitické kameny, které musely být postaveny civilizací, která opravdu zase měla astronomické vzdělání. Uh, dokázala manipulovat s obrovskými megality. O této civilizaci se říká, nebo bohužel museli archeologové připustit, že podle nějakých geologických nálezů, a nejenom geologických, ale myslím, že tam našli nějaké i zbytky biologického materiálu, že je to starý minimálně 10 000 let. A to je jen jako nejzaší datum, a reálně to asi bude víc. Protože když archeologové říkají, že to je 10 000 let, tak si to můžete dát klidně třikrát a furt budete dobrý. Takže máme tady tohle a když se, je to pár let zpátky, ptal Graham Hancock záhy Havase, co si o tom myslí a co si myslí o, tom, o té myšlence, kterou vlastně vynes, pronesl Mark Lerner na účet Johna Antony a Roberta, Bovala, Roberta Šocha, pardon o tom, že tu není civilizace a ona tu je civilizace, tak myslím, že zahyhá vás pro něco v tom smyslu, že ho Turecku nezajímá a že to se to netýká Egypta. A že teda to není třeba dávat do souvislosti. Jinými slovy, strčme hlavu do písku a nebudeme o tom mluvit. Uh, jak jsem říkal, mám za to, že pánové by měli poněkud přehodnotit priority, protože existovala civilizace, velmi rozvinutá civilizace v dobách uh, 10 tisíc let před naším letopočtem. Tudíž musela No, tudíž je pravděpodobné, že existovala i jiná civilizace v období, v oblasti Egypta, která dokázala stavit takové megalitické stavby, jako jsou pyramidy, sfingy a tak dál. Snad ještě připomenu, uh, vrátím se ještě Johnu Antony Westovi, protože, jak jsem říkal, už je na druhém břehu a teď mi možná napovídá, že bych bylo hezké zmínit uh, jednu jeho myšlenku, pánové se jmenovitě tady, kromě vlastně, dá se říct, kromě Johna Antony Vesta, jsou toho názoru, že stáří těch staveb by mohlo být kolem těch 11 000 let před naším letopočtem. John Antony Vesta říká, pokud bychom se bavili o tomto letopočtu, tak dejme tomu, ale vzhledem tomu, že tady byly obrovské záplavy a že, řekněme, celá země byla pod vodou, tak si neumím představit, že by tady někdo něco stavěl. To znamená, kdy jindy bylo, řekněme, ta příhodná konstelace, jako tady ti pánové vlastně vydedukovali, ať už z geologického hlediska nebo z, řekněme, hlediska konstelací na hvězdné obloze. No, říká se, že existuje něco, čemu se říká precese, precesní cyklus. A jeden precesní cyklus je něco jako platonský rok také, nebo velký rok. A tenhle ten cyklus trvá 36 tisíc let. Takže když vezmete uh, 11 tisíc let před naším potobočtem, přečtete jeden ten platonský rok, tak se dostanete do, roj, do nějakého roku 40 tisíc do minulosti. Jo? Nebo respektive někde kolem 40 tisíc v minulosti. A říká to John Anthony Vesel, říká tak a tady si cítím, že by to mohlo fungovat. A nebo další perioda, to znamená ještě další Platonský rok dozadu, že by to mohlo být mnohem starší. Ještě mě napadá jedna myšlenka. Když se budete dívat, ne, dneska jsem si to kontroloval na české Wikipedii, potěšilo mě to, že teorie Roberta Šocha už je povolená, už to nikdo necenzuruje. Když jsem to zkoušel já, tak mě s tím vyhodili tak je tam napsaný konzervativní datum, že stáří Sfingy podle této jeho teorie tak 7000 let před naším letopočtem. Ale Robert Schock sám říká, je to konzervativní datum. Je to datum, který je pro egyptologie ještě nějakým způsobem stravitelný, ale osobně si už dneska myslím, že to mnohem dál. Takže to je asi všechno, co mám k tomu dokážu dneska říct. Ještě se, se sluší zmínit to, že Český egyptologický ústav Řekněme, je, je velmi populární a řekněme, že je asi nejznámější, co se týče archeologických vykopávek v Egyptě, protože prostě historicky prostě Češi, nebo Československá skupina měla prostě v tomhle prostoru vždycky nějaké řekněme, prim. Musím říct, že jsem se osobně setkal s oběma pány, kteří jsou tady na obrazovce, s panem profesorem Wernerem. Je to asi dva roky, když tady měl přednášku Zahy Havas. Tak jsme se minuli na schodech a podali se ruce stejně tak s Miroslavem Bártou, který mě dokonce osobně provázel 2003, když jsem byl v rámci nějaké skupiny. Tak nás provázeli vlastně po Abusíru, kde provádí Český egyptologický ústav uh, uh, své vykopávky, jako vlastně toto nejvě největší naleziště, který vlastně obsahospadařuje spadařuje Československá skupina. Tak, uh, no, Dlužno dodatí, že je to pár let zpátky, kdy jsem oslovil prostřednictvím Facebooku Český egyptologický ústav a položil mi deset otázek na téma okolo Egypta. A jedna z otázek se právě týkala datace Sfingy a vlastně toho, co jsem tady říkal. Zmínil jsem tam, že je tu jistá teze od profesora Roberta Šocha, takže mi přišla odpověď: no, no, na jednu tezi vám dám deset dalších. Říkám: Fajn, tak mi ukažte nějaký příklad. A bylo mi poslána odkaz na nějakou studii, která říká: Ne, to není zvětrání jako pomocí vody, to znamená, není to vodní eroze, ale je to eroze větrem. A byly tam nějaké jako narážky na to, že jak to vyvrátit, vlastně tu teorii. Roberta Šocha. Jediný, měl to jeden malinký detail. Pan profesor Šoch to, řekněme, studoval na místě, fotografoval, procházel si to místo. Autor této studie, kterou mi vlastně doporučil Český egyptologický ústav, prostřednictvím někoho, kdo zpravuje facebookovou stránku, tak byla napsána takzvaně od stolu. To znamená, ten člověk, který to psal, nikdy neprováděl místní šetření a nikdy se nezajímal na místě, jak to je. Proč? Prostě proto, že mainstream rozhodlo jinak. A názory menšiny nejsou podstatné. Takže to je lik k Českému egyptologickému ústavu a vůbec k dataci pyramid a stáří Sfingy, nebo zejména Sfingy, na které je to asi nejvíc vidět. A jako vždy doporučuji knížky, které už jsem zmiňoval, který se týkají vlastně Egypta a vlastně i stáří pyramid, což je hlavně tady ta prostřední kniha Ztracené technologie stavitelů pyramid, kde se Christ Christopher Dunn zabývá nejenom technologickou stránkou věci, ale vlastně i stářím, protože obojí jedno, jako jde ruku v ruce. Takže doporučuji tyto knížky, všechny tři jsou v našem e-shopu a můžete si je objednat. No samozřejmě nezapomínejte na mimozemštěny, stále můžete objednávat, stále máme k dispozici ještě 1600 výtisků, který hledají svého majitele, takže budeme moc rádi. A stále platí naše nabídka, že hledáme do svého týmu produční dlouhodobou brigádu. Pokud máte organizační schopnosti, jste komunikativní, přátelští, vtipní, máte aspoň nějaký povědomí, jak se pracuje s počítačem a se sociálníma sítěma, tak se nám prosím ozvěte, budeme moc rádi za vaše CV a nebo si můžeme zatelefonovat, zavolat. Rád vám osvětlím, co se všechno bude dít. Takže vám moc opět děkuji za pozornost. Jsem rád, že sledujete ranní zprávy od 9.30. A pokud se vám moje vysílání líbí, budeme moc rádi, když dáte odebírat, když dáte like, když dáte palec nahoru, anebo když přispějete na náš transparentní účet trvalým příkazem třeba na 50 korun měsíčně. To je stejné, jako kdybyste si kupovali těštěný časopis. To je pro dnešek opět všechno a budu se zase těšit zítra naslyšenou a viděnou. Mějte se krásně. Ahoj.